Takže čau lidi, já si tam dnešního videa. Jsem tu já, Sterus, a dneska tak se podíváme na nejlevnější protein a na nejdražší protein. Mimochodem tenhle stál něco kolem 270 korun a tenhle 600 korun. Takže tohle je teda Body Mass, značka Body Mass, je to vanilka. A tady mám nějaké ještě další staty. Jo. Není nějak zajímavý. A tu tak máme protein Just Whey z Jim Beamu. Jeho kilo. Tady toho je taky kilo. A tohle z toho tak by měla být příchuť bílá čokoláda a kokos. Ale tohle tu nikdy nevidím. Takže pojďme se podrobit prvnímu testu. Takže jo, já jsem zpět. Máme tu Just Whey a tenhle protein od Body Massu. A jdeme si je ochutnat. Zatím to ochutnáme jako prášek. A pak si to dáme do shakeru. A ochutnáme hlavně jak to chutná. A teďka tak půjdeme ochutnat jen část, protože já jako teďka neposiluju, takže mi to jde celkem na hovno. Jdeme ochutnat. Takhle jako prášek tak to chutná, ale zajímá mě, jak to bude chutnat v shakeru, až to zmícháme s vodou, a tohle by mě vážně zajímalo. Teď tu máme tento Just Whey protein. Otevřeme si ho. My si jdeme ochutnat tenhle. Mám tam část. Jdeme na to. Tenhle tak mě třeba strašně chutná. Tenhle bude skvělé, já už to vidím. Takže jo. Jdeme si připravit shaker. Začneme tímto a skočíme tímto. Takže jdeme na to. Tenhle podle mě bude chutnat hnusně, ale ještě uvidíme. Dáme tam asi tolik, no. Kaž. Schválně lidi, napište mě, kdo má protein, tak jestli dáváte dřív vodu nebo protein. Já teda normálně dávám vodu, ale dneska je výjimka, takže já jdu ještě zajít pro vodu a za chvíli jsem zpět. Takže dáme tam pružinu a jdeme míchat. Takže jo, máme zamícháno, takhle to teda vypadá, jo. Jdeme se kouknout, jestli to je ze spodu rozpuštěný a uvidíme, že to trošku zašejkuju. A jak se dívám, tak ze spodu, tam, no, nevypadá to moc dobře. Ze spodu to asi vypadá nějak takto. Jde to vidět takový hnusný, jak když by tam byly, já vím, že protein jsou namletý broučci nebo tak něco, ale tady to jde jakože vážně hodně vidět. Pak vám ukážu rozdíl toho Just Whey proteinu. Takže jo. Pojďme to ochutnat. Taste test. Mně se strašně zdá, že u tohoto proteinu, jak když není pořádně rozpuštěný.
ale jako jinak jako chutná hnusně, není to dobrý. Tenhle odporučuju a já to jdu asi vylít a pojďme vyzkoušet tenhle protein. Ještě jeden dám tomu pokus a uvidíme. No, vážně ne, toto je vážně hnus. Vážně nedoporučuji. Takže jo, já už jsem to vypláchnul. Jdeme si to otevřít. A jdeme se podívat tady na tento protein. Takže dáme to zhruba stejně. No, takhle. Dáme si to nějak takhle zhruba. Nasypem to tam. Jdem toho míň, se mi zdá, než tohoto. Ale to nás nezajímá. Nás zajímá hlavně chuť a jak se to bude rozpouštět. Ale dělám to proto, abyste vy nemuseli. Takže já jsem tam ještě zapomněl na pružinu, takže si ji tam teďka dám. Zavřu. A jde míchat. Takže jo, já si myslím, že by to stačilo. Tenhle protein se rozpouští nádherně, skvěle úplně. Barva je zhruba stejná jak tady u tohoto body mass proteinu. Ale já si myslím, můžeme si kouknout ze spodu. Skvělý, všecko rozpuštěný, topovka. Takže jdeme ochutnávat. Tak, jdeme na to. Prostě skvělý. Velice doporučuji. Tenhle protein je prostě topovka. Doporučuji koupit. Já tenhle protein mám. Bílá čokoláda a kokos. Je teda skvělej. Tomuto dávám teda 5 z 10, abych nebyl zlej. Hlavně kvůli té ceně. A tady, tak tomuto dávám tak 9 z 10. 9,5. 9,5, 9 z 10. Prostě topovka, skvělý. Já si jdu užít svůj protein. Já se s vámi loučím a čau.